Sponzor pořadu GameSale. Nejlevnější digitální distribuce her v České republice. Hry za pár korun. Více informací na gamesale.cz nebo na Facebooku. Zdravím všechny diváky a zašlo tom zdravím přednice kanálu Gamers Plus, tady jsem hlasím Mikey a vítejte u dalšího a tentokrát je to myslím už 16. díl LEGO Batman 3 Beyond Gotham a jak vidíte nacházíme se na ledové planetě, respektive na, jak řekl Sinistro, Your Puny World, nevím teda co znamená Puny, ale jestli to bude nějaký akronym pro funny, tak fajn, jsme na našem a právě mě zabil tej paprsek strachu. No nic, to nevadí. Každopádně, co my potřebujeme udělat je, že musíme sehnat zbytek lanternů, aby pomohli tamhle Green Lanternovi a jak on se jmenuje? Sapphire? Nevím, je to možný. Aby jim pomohli tady bojovat se Sinistrem, protože oni sami dva to nezvládnou a já jsem zase teď skočil do toho paprsku. To bych neměl dělat. To fakt bych to neměl dělat. No nic, to nevadí. Každopádně, už nás zbývá jenom pět tady těch pošahanců a už budeme moci zase postoupit trošičku dál, teď se dokonce si myslím, že zabil svým vlastním proudem, vlastním paprskem. Tak už jenom poslední, no už poslední, to je všechno. Tak. Teďkonc teda musíme tady odstranit tady to, ještě jak on se sakra jmenuje, já už nevím. Ten Lantern tým Greedy, no. Maničku, jak se tomu teďko říká česky, já mám úplně výpadek dneska. Jak se česky říká, počkat, on to, ano, on to rozbije, přesně jak jsem si myslel. Jo, hamižnost, to je ono. Greed je hamižnost. Výborně, takže jsme teda teďkonc už dostali do tadyto souboje i oranžovýho lanterna hamižnosti a teďkonc musíme teda zřejmě ještě přesvědčit tady červenýho lanterna Rage, no, nebože čeština, angličtina, jaký to krásný jazyk, zlosti, hněvy, ne hněvy, to se neříká, hněvu. Jo, myslím, že to je ono. Strašně se mi líbí, že nám v pozadí hraje hudba, čeká, odkud to je, já to znám a odkud to sakra je, to jsou myslím, Hvězdní války to jsou, myslím. Myslím, teď nevím, a tady ten poprosek mě tady začíná fakt štvát, že vůbec mi nedává nějaký prostor k tomu, abych tady s nima mohl bojovat a oni všichni pořád lezou do toho paprsku. Já nevím, mě ta hudba připomíná Hvězdní války, ale já si myslím, že tohle to nebylo z Hvězdných válek. Nemyslím si. Ale je tak možný je všechno, že jo? Když teda připadá mi divný, proč by zrovna sem dávali hudbu z Hvězdných válek.
Jo, aha, jo, musíme takhle rozbojovat se s ním. Tak, doufám, že teďkon teda toho rudýho lanterna zřejmě přesvědčíme. Jo. Dal taky ten svůj paprsek tam přímo do prostřed. A my jsme z toho vytvořili teda... My jsme z toho vytvořili nějakou novou lucernu. Krystal, dobře, krystal, ne lucernu, krystal. No tak byla to naše planetka. A už zase zpátky normální, taková, jaká má být. To se mi líbí. A jak jsem říkal, ta ukázka, kterou byste neviděli, zachycovala to, jak se Brainiac... Jo, vidíte to sami. Brainiac se dostal z té klece. Nebudeme, doufám, bojovat proti obřímu Supermanovi. Ne. Ne. Ajaj. Tak tohle bude hodně špatný. Tohle bude hodně špatný. Superman je už sám o sobě dost těžký nepřítel. Navíc teďkonc, když je super obří, navíc další super věc, je super obří a navíc je ovládaný Brainiacem, tak si nemyslím, že to bude jako úplně jednoduchý boj. Takže tady musím asi rozbít všechny tyhle ty kousky toho ledu. Já to teda dám všechno, tak, všechno to krásně takhle rozbiju, ale nevím, jestli to jako bylo k něčemu dobrý. O, teď dupe. Teď by nebylo dobrý se k němu přibližovat. Vůbec. Tak co? Rozbil jsem mu snad všechen ten led tady. Ne, já se zase musím držet. Jo, takže to asi bude jako ta závěrečný boss v LEGO Marvel Super Heroes, protože tam byl, že jo, ten Galactic, nebo Galactus. Mně se to vždycky plete to jeho jméno, já nevím, teď nevím. A Galactus to myslím byl. On nám vždycky dá nějakou příležitost, jak mu ubrat ten život. No, myslím si, že teďkonc to bude přesně to ono. A no, výborně, teďkonc rozbijeme tenhle ten led. Ještě i tenhle. A co z toho postavíme pěknýho? Jo. To bude asi ono. Sice vůbec netuším, co jsme postavili, ale něco jsme postavili, což je teda úspěch. Takže by se na to, zřejmě se na to někdo musí stoupnout. No tak moment. Tak nejdřív rozbijeme zase všechen tenhle ten led. A uvidíme, jestli nám z toho nepadne něco užitečného. A tady to Superman dokonce udělal za nás. Tak, jo, vypadá to, že z toho něco padlo, ale ještě nemáme rozbitý všechno, ještě tady nám to chybí. No, ne, já musím mačkat Ečko. Nemůžu se teďkonc věnovat svý úžasný stavitelský činnosti. On nám to všechno odfouk krásně, díky. Tak, a teďkonc už to konečně můžeme postavit. Dobře, tak ještě ne, ještě tamhle něco chybělo. Teď už to můžeme postavit. Ne, pane bože, já radši nechám Batmana, jak to postaví, protože Flash, ten je strašně ultrarychlý, když začne dělat to svoje tornádo, tak to není jako úplně zrovna nejlepší, ale zase Batman je celkem slabý. Já řekl jsem Batman, že začne dělat tornádo, samozřejmě, že Flash začne dělat tornádo. Já doufám, že jsem to, by bylo blbý, kdybych se splet, že jsem se splet.
No nic, to nevadí. Každopádně, postavili jsme nějakou úžasnou super zbraň. A teď doufám, že tomu Supermanovi ukážeme. A zase se budu muset... Ježišmarja, tak málo. Ono mě to prostě... Taká scéna, ne? Za tomu, že... to je vyjadřování, ale taká scéna, ono mě to a to. No, každopádně, kdo jiný by měl vypustit ty netopíry než právě Batman? Tak a začněte na něj lítat. Doufám, že takhle to funguje. Jo, vypadá to, že takhle to přesně funguje. A na to jsme asi nepomysleli. Přesně tohle jsem čekal, že se stane. Co si to říkal? Ano. Jakmile řekne, že jeho pomocníci na nás neutočí, tak samozřejmě, že v další vteřině na nás začnou útočit. Tak. Přizbo já již 22 nám jsem pošle, jo? To je až nějak, až příliš mnoho si myslím. Ale tak když už je to ta závěrečná bitva, tak si myslím, že to je naprosto pochopitelný. Navíc teď mě to přivádí takový myšlence, že vlastně když tohle je závěrečná bitva, tak jsem na začátku řekl, že vítejte u 16. dílu a on je to vlastně díl poslední, teda možná, nevím, a vypadá to, že jo. Výborně, já jsem True Hero, dostal jsem na to dokonce i Steam Achievement, ale ten vy nevidíte, protože OBSko nesnímá Steam. Respektive mohlo by snímat, ale já jsem si to neškrtnul, že to nechci snímat. No, kdo to taky potřebuje, že jo. Že vidíte nějaký Steam achievementy. No, pak by mi třeba někdo napsal, nebo co já vím, by vyskočila nějaká notifikace a zbytečně by to zabíral místo v videu. Takhle, cokoliv, co se stane, tak prostě to vůbec nevadí, nějak to neruší tu hru, což je prostě dobrý. Jako, neříkám, že by mi někdo psal, protože automaticky, když natáčím, tak na všech sociálních sítích jdu offline, protože vím, že normálně mi lidi nepíšou, ale prostě napíšou zrovna v té nejméně vhodné chvíli. A pak to dělá navíc i nevhodný zvuky ve videu a nepůsobí to vůbec profesionálně, já se tím zase musím držet, abych nebyl odvanut tím jeho úžasným superdechem. Tak a už jenom tady poslední let. Tak možná poslední dva. Já tak já nevím. Jo, asi jo. Teď jsem se tam dokodrcel a on mě zase odhodí zpátky. To snad není pravda. No nic, každopádně, Flashy. Dostav to. Tak a začni a postav ho, no, zastav ho tady do té klece nebo do čeho. Tak teď jsi čas na nějakou seriózní rychlost. Vypadá to, že teda je čas na fakt dost seriózní rychlost. Tak nabili jsme tyhle ty dvě elektrody. Teď doufám, že ho to perfektně se smaží. Takže teďkon se ho Robin bude pokoušet ukecat? Vážně? To teďko, jestli to teď uvidím, tak se normálně začnu smát, protože Robin je tak vtipný člověk. Jsem myslel, tohle se nedělá, kámo. A on už zase odletí? Ne, dobrý, já už jsem si myslel. Ono totiž nevyplácí se... jak je to slovo? Podvést? Ale asi ne, ani ne podvést, jako spíš... Si zahrávat, ano, to je to správně, si zahrávat se Supermanem, když je 4x velikosti Empire State Building. Já jsem zapomněl v té větě na slovo veliký, že jo? Je 4x tak velký jako Empire State Building, ano, není 4x velikosti Empire State Building, to je nonsense, to nedává smysl ta věta. No, vypadá to, že jsme právě skončili.
Breaking the Ice, level complete. Tak já si myslím, že teď, když si to všechno přeskočíme, ano, True Hero, super. Když si to všechno přeskočíme, tak už bude finish story, ano. Takže tohle je teda poslední díl a doufám, že se vám celá tato hra líbila. Pokud se vydrželi až od prvního dílu, určitě zapomeňte dát like. Pokud jste sem vydrželi ne od prvního dílu, tak dejte dislike, napište, co se na mě bylo. Případně, co bych měl zlepšit do budoucna a uvidíme se příště u nějaké další skvělé série. Zůstaňte tak úžasnými fanoušky, jako jste byli doposud. Děkuji vám moc za všechnu vaši podporu, cením si toho a jdeme dokončit tenhle ten příběh. Small as that guy's. This bottle will not hold me forever.